V rámci projektu Pojď hrát hokej zve HC Klatovy pod záštitou Českého svazu ledního hokeje vás a vaše děti na zimní stadion v Klatovech. Zde proběhne další kolo náborové akce pro mladé adepty hokeje. V zábavném programu na ledě i mimo něj budou mít děti od 4 let jedinečnou možnost vyzkoušet si zdarma, jaké to je být hokejistou. Nepromarněte tuto šanci, jak přivést vaše děti od tabletů a počítačů ke sportu. Co všechno je potřeba si na akci přinést? Stačí jen brusle, helma a rukavice. Pokud ničím takovým nedisponujete, dejte nám dopředu vědět a vybavení vám přímo na místě zapůjčíme. Přijďte si vyzkoušet lední hokej a zažít spoustu zábavy na zimní stadion do Klatov.